Na serveru Google Play se nachází stovky, možná i tisíce užitečných aplikací. Tu, kterou vám dnes představíme, mezi ně ale rozhodně nepatří. Ani tak to neznamená, že byste ale aplikaci nemohli vyzkoušet, slouží totiž především k pobavení. Aplikace, která se jmenuje Oprava Lakatoše, vychází z oblíbeného videa, které kolovalo internetem před pár lety. To zobrazuje Luboše jako opraváře slovenského traktoru Lakatoš a jeho hlášky se staly legendární. Tato aplikace nedělá nic jiného, než že vzala nejoblíbenější hlášky právě z tohoto videa a umístila je do jednoduché aplikace. Sami vidíte, že hlavní obrazovku aplikace tvoří dlaždice s danými hláškami. Já pokud na některou z dlaždic kliknu, i hned telefon začne přehrávat dané hlášky. Než tak učiním, prosím vás, aby v okolí nebyly žádné děti či mladiství. Aplikace totiž obsahuje spoustu vulgárních slov. Její použití není ani vhodné v práci. Sami vidíte, že princip aplikace je velice jednoduchý a aplikace v podstatě jen přehrává dané hlášky. Mohu ovšem přidávat aplikaci i jako formou widgetu. Vidíte sami, že zde mám jednotlivé dlaždice, které jsem viděl v aplikaci a mám je umístěny přímo na domácí obrazovce. I hned tak mám přístup k těm nejlepším hláškám z aplikace, které si sám vyberu. Věříme, že vás aplikace minimálně pobaví tak jako nás v redakci, ale znovu předesíláme, že není vhodné ji používat před dětmi či třeba v práci a v podobných situacích. Více informací na www.svitandroida.cz.